Restaurace v Paříži. Čte Comtesa D.O. Všichni hosté odešli, zamkli jsme a seděli naproti sobě. U malého dřevěného stolku hrou. Dychtivý po všech těch specialitách. Úplně stačilo, že se držíme za ruce a skrz výklad přes cestu za zábradlí tekla líně slina. Její proud viril do našich tváří úsměv. Vítr spoukává na hladinu oranžové a žluté popadané listy. Na náš hlad. Na náš hlad. Hlad. Hlad.